Aha. Aha. Bacha, Jackie. Do prdela. OK. Boha. Do prdele. Do piče. No tak to ti jebe. Nahoru, nebo kam? Ty píčo, skurvená. Bacha, citr. Ale, uzeranti. Náboje. Uhni ty kurvo. Hej, mám. Se hořím, ale mám. Stejně. Umr! Dobrý. Kurva. Boha! Mě tahá ten píč. A dobré. Reloading. Jsi docela rada lékařní. Tak ne, do p***. Ty seš? Ty vole, Joky, no a na mě skočí, no tak jo, ne. To je super. Dobrá, jo. Omka. Mě pogrcal boomer. Smoker tahá Vanessu ze svého zvrku, ho nevidím tady. Já nevidím ani kokot. Ne, ty vole, mám to bacha. Jak mě zase mohl ogrcat ten skurvenej boomer? Ty vole, co jako se děje, co se dopíčí? Hunter, no, ráda. Jasně, proč ne? Já jsem dead. Tady je tady skurvenej Hunter. Dobrý, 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 máme to. Reloading.
kurvo. No tak tobě jebe. Aha, já mám panvičku. A ještě je tady ten buzeran. Jo. Ty vole, já mu jdu naproti, no tak... Mám, tak já jsem zase vole. Ty vole, jockey už, do píči. Boha, to jsme zase ztroskotali na tom vyjebaným jockeym, kurva. Nice. Zbraně. Házím další pipe bomb. Ale to jsem nechtěl. Oh, nice. Ten vrch, ten vrch. Kde je ten bazeran? Tady, zadu. Kurva, ty jsi ty vás mám zpátky. Kurváka. Ty náboje, co tam v té dodávce. Záda. Vyberu náboje. Bacha, boomer. Dobrý. Nice. Ale kurva. Tak to ti asi zajebalo. No on jde po mně, on si mě vyhlíd. Super. Aha. No a mě dostal ten čas. Ty vole, tak to si děláš kozy, vole. Dobře, že mi to vybouchlo. To píče. Aha. Už se nemusel ani healovat, koukám. Aha. Ty kokot pojebaný. Dobrý. Aha. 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 Kde jste? Kde je ten sráč? Tady, přímo. Tady na... Ale se ti na ten trak, do piču. Jo, to se zvedl. No tak jo, no. Super. Jo, ale tady ještě stále ten... Jo. Dobrý, aspoň někdo. Házím pipe bomb. Aha. Ča, tank. Tak to jdu do piče. Jo, ono tam nejde skočit. Tak jo, no. Dobré. Povej! Au.